Cena se pohybuje od 3000 nahoru, záleží, jaké hodiny si zvolíš. Tady tyto nejmenší a v podstatě nejlevnější mají průměr 25 cm a je to broušené do takového polomatu. A potom cena v podstatě, dá se říct, roste, když máš větší průměr nebo tam máš víc epoxidu, případně když je to nějaké složitější zalévání a je to leštěné do vysokého lesku, jak třeba tady ty hodiny s kávou, nebo potom tady mám takové mořské hodiny, jo, tady zase nábojnice a toto všechno je vlastně leštěné do vysokého lesku, tady taky, jak vidíš. No, tady s korkama a tady ty větší hodiny už mají průměr 40 cm a vidíš, že je tam poměrně hodně epoxidu. Takže vždy záleží, jaké použiješ dřevo, kolik epoxidu a jaká bude konečná úprava těch hodin.